je, přátelé, pátý ročník Českého běhu žen, ale můj třetí, takže jsem završil hat-trick. Jsem překvapen účastí i dětí a rodičů a navyšuje se počet žen i v tom Nordic walkingu. Ta největší změna je určitě z hlediska startu, protože jsme ho celý posunuli a opravdu jsme udělali kompaktní prostor vedle Forum Nové Karolíny. Já jsem strašně vděčná, ráda, že vůbec takovou akci můžeme pořádat, že se daří, že ji navštěvuje a účastní se ji čím dál tím více žen v nejrůznějším věku, nejrůznějšího zdravotního stavu, v nejrůznější kondici. Český běžec není jenom o běhání, je to taková společenská událost, kde teda mají možnost se vyžít děti, samozřejmě i manželé. Pokud někdo se bojí se přihlásit k tomu běhu, vůbec se nebojte, dá se to krásně zvládnout, nemusíte vyhrát, že? Já si myslím, že pokud to překonají v sobě a přijdou tady, tak je to natolik natchne a už budou chodit každý rok.